Plešoun vás vítá u dalšího videa. Nazdar lidi, to je první oficiální video bez vlasů. Já vím, že to musí být příšerný se na to koukat, jo. Ale věřte tomu, nemáte se na co stěžovat. Já na to musím každý den koukat do zrcadla, jo. Mějte trochu soucitu. Každopádně vás vítám u další epizody 7 Days to Die, lidi. Dneska máme na plánu jednu strašně důležitou věc, po kterou jste si žádali v komentářích úplně nejvíc, protože, jak jsem říkal, my už jsme tady dohráli víceméně všechno. Ale je tady jedna věc, která nás všechny hrozně moc zajímá, že jo. Co je v té radioaktivní zóně, kterou jsme objevili, kde si tady. Tady ten roh vlastně, je tam taková obrovská plocha a zajímá nás, co tam je, ale zatím jsme neměli tu možnost sehnat celý radioaktivní set. Máme tady prostě radioaktivní mikču a máme čepici, ale samozřejmě by nám to tam teklo kalhotama, který nemáme antiradioaktivníma. Takže jsem si říkal, že místo toho, abych hrál prostě další desítky hodin a hledal vůbec, kde tady tu věc můžu sehnat, nebo kde můžu sehnat zbytek setu, tak si trošku pomůžeme, jo lidi. Fajn, dáme si F1, dáme si creative menu, máme zaplý creative menu a můžeme si teďko vzít. Sakra, jak ono se to jmenuje, hazmat, že jo. Tady máme celý hazmat set, máme tady botky, máme tady kalhoty a ještě rukavice, což je celý set, co nám chybí, lidi. Omlouvám se, že to takhle cheatuju, ale prostě než bych to získal normálně v této hře, tak by to trvalo celou věčnost a 7 Days série je pro mě už víceméně u konce. Každopádně slibuju, tohle je jediný cheatování, co tady budu dělat, jo. Jdeme si tohle oblíknout, jdeme si prostě podívat, jak s tím budeme jako vypadat. Počkej, my to můžeme modifikovat, máme tam jeden modifier slot. Wow, ok, to bychom mohli teoreticky využít. Co se týče rezistu, tak to nemá. Počkej, co blbnu. Hazmat botky. Tak co se týče rezistu, tak to nemá téměř jako nic zajímavého na sobě. Každopádně teď vypadáme takhle. Stále mi ta hra neukazuje helmu. Já jsem ještě nepřišel na to. Já vím, že jsem si to kdysi vypínal, aby mi to zobrazovalo a teď nevím, jak to zapnout. Jo, fajn, bohužel, v nastavení jsem to nikdy nenašel. Každopádně bereme naší dobrý zvuky auta vedry. Bereme naši helikoptéru a jedeme do radioaktivní zóny. Jdeme se podívat, co tam najdeme. Zkusím potom najít ještě nějaký další radioaktivní zóny, protože nevěřím tomu, že tohle je jediný místo, kde by se to mělo využít. Přemýšlím, co bych si sebou měl vzít. Hele, pití mám. Možná bych si ještě teoreticky mohl. O ne! Já jsem si dal tu špinavou vodu, já zapomněl, že už nemám filtraci v helmě. Dobrý, tak to radioaktivní si vezmeme zpátky až tam na místě, jo, protože právě jsem se potrávil úspěšně. Do prčic, tak dlouho mi to odejde. Jinak lidi, další věc, vyšla nová verze, vyšla Alfa, opravdu už ani nevím kolik, Alfa 17.3, jo, mám to tam vpravo nahoře, Alfa 17.3, dokonce experimentální verze 17.4 a fixují spoustu věcí, které byly problémem. Jako třeba, že jeden z obchodníků má strašně hluboký hlas, který by mít jako prej neměl, jo. Oni tvrdí, že to prostě nebyl účel, takže to prej spravujou a funguje, by the way, když zabijete zombíky raketometem, tak už dostáváte XP a spousta dalších věcí, tady je nová, takže proč ne. Já jsem si udělal červený a žlutý čaj a nakonec je nepotřebuju. Ono to vlastně, jo, oboje mi to léčí průjem, to je úžasný. Dobrý, hele, jo, já letím. OK, jsme nahoře, baby. Ten vzlet je vždycky tak satisfying, to je úplně úžasná věc. Dobrý, kam teda míříme? Míříme správně, myslím, že tímhle směrem cca jenom správně. Tak jo, já se rovnou dejchat trošku toho náboku čerstvého vzduchu. Já přemýšlím, že bych si ten radioaktivní set neměl vzít už teď, jo, jako no technicky za to, jestli ta leta. Nechápu, jak je možný, ještě nemám rakovinu, takhle to řeknu. OK, už jsme za polovinou cesty, blížíme se, už tady je celá spálená krajina. Je to tady hrozně děsivý. Mimochodem, je to jediná krajina, tohle ta potemnělá, ve který je nějaká jakoby tematická hudba v pozadí jenom kvůli tomu biomu. Hodně zvláštní. OK, už tam vidím lidi, už tam vidím celou tu areu. Jsem fakt zvědavý, jestli tam něco bude. Jestli mám do toho, jo, zasahovat nějakým svým osobním názorem, který si nemyslím, že v tomto případě měl mít hodnotu, ale jo, myslím si, že tam nic nebude. Myslím se na rovinu, že tam prostě přijdeme a bude to jenom prázdná plocha, kde se čas od času možná spavne nějaký zombík. Ale budu rád, když mě ta hra vyvede z omylu. Jenom si myslím, že se takhle daleko nedostali, aby tuhle tu část nějak tak jako naprogramovali, či jak to nazvat. Tak ahle, tady už máme road closed, tak to tady jak nějak zaparkujeme. Wow, to bylo smooth, to bylo krásný. Slyším tady někde hada, slyším tady tuhle potvoru. Tak, hodná potvora, tady skákací had. Upřímně, jo, nikdy jsem tohle slovo nepoužil bez R-ka, to slovní spojení. Tak jo, pojďme se oblíknout celý set. Hele, můžeš přestat, prosím. Wow, nádhera. Tak, where, skvělý, máme to celý. Jo, mám takový pocit, že silencer nám tam bude k ničemu. A reálně doufám, že to něco bude dělat, protože když si rozkliknete ty jednotlivý věci, tak na sobě nemají napsanou žádnou jakoby radiation resist nebo něco takového. No, uvidíme lidi. Měl bych na sobě mít teda úplně každou další. Oh, můj bože, tohle už je nějaký prank, ne? Kde seš? Tady seš. Jup. Tak dobrý. Tak jo, jdeme. Road closed, tak uvidíme, co tady zatím bude. Doprčit si, můžete mi na chvilku.
dát pokoj. Tak jo, utíkáme, baby. Já přemýšlím, jestli by nebylo moudřejší. Okay, stal se tady divný zvuk. Pojďme zkusit jít kousek dál. No, dáme si steak, by the way. Pojďme zkusit jít kousek dál a zjistíme, jestli nám to začne dávat damage, jestli nám to začne ubližovat. Ale už tady vidím zombíka. You have entered radiation deadly zone. Ubírá mi to hodně životu. Wow. Jako ne tak absurdně hodně, aby mě to zabilo instantně, což se dělo vždycky vedle, ale zemřel bych během chvilky. Takže co mě teďko napadá, pár možností. Dát si nějakou úplně maximální regeneraci života a zkusit se tam vrátit a zkusit tam přežít dostatečně dlouho na to, abychom se tam dostali. Další věc je, že by bylo úplně skvělý mít tady třeba motorku, jo, kterou bychom tam prostě jednoduše mohli jet. Zase ty, kamo. Fuck off, ok, fuck off. Takže prostě co nejvíc regeneračních prášků, motorku, nevím, myslím si, že to by nás jako teoreticky mohlo udržet chvilku na životě. Co to pro boha je, co tam skáče? Další jako skvělou věcí by bylo, kdybychom měli nějaký skill pointy a dali si je třeba do životu a pak do nějaký regenerace. My teda healing faktor už máme, jo, ale jo, pain tolerance máme taky vlastně, takže no to je vlastně ve finále úplně jedno. My si musíme dávat jenom životy do fortitude, že? Fajn, dobrý, tak já letím zpátky domů a jakmile doletím, tak si jenom vezmu do ruky motorku, možná ti ještě doplním benzín, holka, protože to není tak zdravý. Tak, vezmu si motorku do ruky, vezmu si jakoby do inventáře a uvidíme, zkusíme s tím nějak pracovat. Fajn lidi, vzal jsem si 4 magazíny na boostnutí všech možných atributů, vzal jsem si Fort Bites, který mi předávají hodně maximálních životů, větší armor, větší rezistence, vzal jsem si vitamíny, kterým předávají regeneraci úplně všeho. Budu doufat, že tohle bude stačit. Úplně optimální by bylo mít ještě nějaký třeba maso, nějaký speciální jídlo, ale jo, to už bych chtěl toho asi moc, takže jo, spokojím se s tímhle a jdeme. Ok, baby, boom, smut přistání je krásně úplně předtím. Tady viděl ze zhora nějaký zomboně a kde jste, holky? A airdrop, nice, ten přesně nechci. Wow, ok, to odletělo krásně, ještě tady někde byl jeden šmejt. Počkej, já si srandu, oni mi ten airdrop, oni mi ten airdrop hodili do ty radioaktivní zóny, takže je to úplně jasný lidi, teď už tam prostě musím, ok? Teď už tady fakt jako není absolutně na čím přemýšlet. Jo dobrý, oni tady s tím jenom mlátí, už jsem se jako lekl, co se tady děje. Tak dáme si grilovaný masíčko a jo, myslím si, že můžeme se vydat, mám jenom 18%, jo, ta motorka, já jsem pozapněla, tak je úžasná, jak je rychlá. Tak hele, vrátíme ti trošku benzínu, holka, dobrý, protože jsi plná, to je nádhera. Takže tohle je naše největší šance lidi, tohle je naše největší sál. Takže healing faktor, well insulated, nevím, dáváme to point do fortitude, což je důležitý, že jo, tohle ani nevím, co mi dalo, a parkour, skvělý, ty fort bites, opravdu, ty zvuky, co to tady dělá lidi, to je, já nevím, mně se to celý nějak nezdá, pozor pane viking, tak pozor na hlavu, to ti nestačilo, neboj, přidáme dávku, v pořádku, tak jo, takže dáváme fort bitíky, dáváme vitamíny a what? Počkej, za první vitamíny se mi ani neaplikovaly, tak si dám ještě jednou. A mě zajímá, jak dlouho nám to vydrží lidi, mě zajímá vitamíny 2 minuty, fortbajtíky 16 vteřin, takže ty nám jsou k ničemu. Dobrý, jedem, let's go baby, potřebujeme za první, hele, půjdeme rovnou pro ten airdrop, protože airdrop v radioaktivní zóně to jako nemůže být už prakticky lepší. Možná jsem si sebou neměl brát úplně všechny tyhle věci, že jo, když nad tím tak přemýšlím. Každopádně vypadá to, že to stále nějak tak zvládám. Jsou tady úplně obyčejný zombíci, au, Jesus, tohle bolí, jejich tady fakt hodně. By the way. Tady těch zomboňů fakt hodně. A já doufám, že se ta radiace. O ne, ona se stakuje lidi, ona se stakuje. OK, musíme pryč, to se podstatně zhoršuje. 50 životů, 40, shit. OK, jedu úplně rovně lidi. Fuck! OK, máme legit průšvih. Ta radiace se totiž zvětšuje a zvětšuje, takže se na sebe stakuje. Oh wow, ok, fakt mě zajímalo, co tam je, sakra práce. Dobře, lidi, myslím si, že vám jako teďko musí být z tohohle jasný, že do radioaktivní zóny se žádným normálním způsobem dostat nedá, jo, protože jsem měl úplně všechno, co proti radiaci můžu mít, měl jsem všechny perky, měl jsem všechny vylepšení a nedostal jsem se ani do poloviny. Takže pokud to chceme zjistit, tak budeme muset zapnout God Mode, ok, God Mode je mod, ve kterém prostě se nám nemůže nic stát, ve kterém dostáváme damage. Jo, asi ho prostě zapneme a jdeme tam, protože přece nás to všechny zajímá, ok, let's go. Ok, jsme na místě a asi prostě rovnou utíkáme do radiační zóny. Wow, Méďa tady dokonce je. Dobrý den, Méďo. OK, ty tady prostě jen tak jako chilluješ, předpokládám, že. Dobrý. Se mi to machruje teďko. Fajn, takže radiační zóna doopravdy není zamýšlená pro to, abyste sem šli. Já nevím, jestli je něco, co mi uniká, co jsem jako měl vědět a nevím. Jo, co se týče té radioaktivní zóny, tak jako OK, let's go, jo, ale fakt nevím,
nevím o ničem. No dobrý, hele, vezmeme si na sebe svůj klasický equip, který jsme měli předtím, kromě hazmat, kalhotek, dobrý. Co jsi to udělal, ty parchanta? Ne, dobrý, nebudu nikoho zabíjet zatím, co jsem tady, to bylo velký čítování. A jdeme to tady jako prozkoumat, no, nevypadá to, že by tady bylo fakt cokoliv, vypadá to tady absolutně prázdně. Tady někde bude ten airdrop, který by the way nemám absolutní šanci nijak získat jako legálně, jo, ten airdrop je úplně, ale koukejte se, jak extrémně daleko ten airdrop je, lidi. Koukejte se, kam až mě ho zavezli, sakra, vy parchanti, vy mě vyloženě trolíte. Tady, jo, takovýhle místo, dobrý, co v něm máme? Jo, úplný shity, jako, wow, nádherný, hromadu jídla, to je totiž přesně to, co potřebuju. Fajn, hele, fakt jako tohle je kompletní wasteland. Pojďme se podívat třeba jen doprostřed, nebo já jako nevím, po čem bych tady měl správně koukat, vzhledem tomu, že tady to je prostě prázdný, tady není nic. Zkusíme, hele, tohle je úplně ten prostředek. Vypadá to fakt, jak kdyby to tady jako vybouchlo nějakým způsobem. No, tady je prostě prostředek. Dobrý, hele, já jdu, wow, aha, já mám vyplej kolizní mod, tak se rovnou můžeme podívat na to, že podzemí tady absolutně nic není. Jaká je celá pointa tohodle? Tady fakt není nic, lidi, tady fakt jako nejbližší, co je, tak je ta továrna tamhle tím směrem. To je hodně zvláštní, já jsem úplně zapomněl, že tady ten nekolizní mod existuje. Slyším tady divný křiky, jako co je jedna věc, kterou jsem tady dřív jako absolutně neslyšel, tak tady, nebo já nevím, možná tady jenom tímhle místem, ale slyším tady fakt divný, jako úplně jako ozvěny, jako mrtvol, jo, nebo tak něco. Co tady je had, proboha, jsem se lekl. Nic speciálně tady není, doslova tady není jediná jako věc, která by tomuhle místu dávala unikátnost. Dobře, je tady, vidíte, a proč prostě třeba oni sem dávají tyhle zombíky, když jakoby já nemám nikdy šanci. Sem prostě nemám šanci se v životě dostat a oni sem ty zombíky stejně prostě naspavnou, chápete to? A dají sem shotgun Messiah Kratu. Prostě jakoby to musí být předgenerovaný objekt, který sem dají, protože jinak tomu, vidíte, prostě tady jsou normální itemy. Prostě tomu absolutně nerozumím. Vůbec mi to nedává smysl, proč by sem cokoliv jako dávali a programovali. A víte, co je zajímavý, lidi, když vy to přejdete fakt daleko, tak tady už ta radioaktivní zóna končí. Takže vlastně tohle je hodně blízko. Okay, ty zvuky tady jsou úplně next level, lidi. No, tak jo, vypadá to, že v radioaktivní zóně není prostě jednoduše nic, takže je mi to líto, musím vás zklamat, ale vrátíme se pro motorku a zkusíme najít nějaký zajímavější místo, kam bychom se mohli podívat, vzhledem tomu, že tady asi jako fakt není nic. Teoreticky, lidi, kdybych do sebe pořád non-stop lupal ty Fort Bites, tak bych dost pravděpodobně přežil, jo, ale musel bych je do sebe lupat fakt jako každých 30 vteřin a tolik jich bohužel ani nemám, mám jenom troje nebo čtyři, jsou docela těžký na výrobu, takže... Ty zvuky, auč, jaké to creepy, moc, fuj. Čau, kámo, doufám, že jsi dobře zablbnul s motorkou, ale já si to s dovolením takhle vezmu, že se klepe, co se proboha děje. Wow, jdem pryč. Tak jo, vypínáme God mode, spadáme zpátky na zem, vypínáme debug mode a jdeme zpátky do našeho smrtelného světa. Máme teďka stejně penalty za to, že jsme byli zlobiví kluci, takže si nějakou chvilku nezablbneme. Dobrý, ale byla to sranda, vracím motorku a chci se vrátit ke svému normálnímu životu, který jsem žil doteď, protože jo, radiační zóna není úplně pro smrtelníky. By the way, další změněnou věcí je, že teďko vám na repair jakýhokoliv itemu stačí jenom jeden repair kit, takže já můžu mít úplně rozbitý AKčko, auger, cokoliv a stačí mi jeden repair kit. Díky bohu, že tohle změnili, protože 6 repair kitů na AKčko bylo fakt trochu moc. Dobrý, hele, já doplňuji tady palivo a kam teda poletíme? Opravdu mi přijde, že ty zvuky jsou tady nějaký divný. Dobře, mám tady označenou nějakou military bázi, pojďme se asi podívat tam. Uvidíme, lidi, uvidíme. Hlavně jsem se chtěl dneska podívat do ty radiační zóny. O žádný další radiační zóně nevím pro teď. Můžu zkusit vlastně to pogooglit, protože to mě docela zajímalo, ale myslím si, že to prostě a jednoduše teď jenom nemá žádný účel, celý ten hazmat set. Protože jsem o žádný, prostě fakt jsem nikdy o žádný radiace neslyšel mimo týhletý zóny, tak samozřejmě když vyjdete mimo mapu, ale tam nikdy není nic, tam prostě, tam doslova jenom končí mapa, takže nevím, jestli zatím něco je víc, ale... Takhle to je. Fajn, lidi, právě jsem dokončil velký research, jo, strašně moc googlení a zjistil jsem, že ne, že tam fakt není nic zajímavého. Možná jsou nějaký další radiační zóny, ale není v nich nic, o co by člověk měl stát. Což mi prostě nedává smysl, protože nevím, proč by se jinak ten hazmat svůj dávali, ale asi jo, asi cool, asi bych na tě neměl tak přemýšlet. Je tady jeden baráček, který jsem si předtím nevšiml. Tady máme tu military bázi, do který bych se samozřejmě chtěl podívat, ale je tady ještě jeden baráček. Tady je takovýhle schovaný, až podezřele blízko ty radiační zóny. Je to nejbližší věc, co je u té radiační zóny. Kromě teda továrny olejový, ale nevím proč na to z nějakého důvodu podezření nemám. Pojďme se podívat sem do tohle baráčku, ten vypadá docela podezřele přinejmenším. Tak jo, hello, dobrý den. Ježišmarja, to vypadá fakt jako místo, kam definitivně chcete jít. Ještě, proč se tady smějou děti? Já nemám, ne, sorry bro. Ty vole, děláš si srandu, ty jsi tohle přežil. Kámo, co? Okay, ten pes je definitivně nesmrtelný. Děláš se mě srandu, dostal dvě rundy z AKčka, ještě se sníkem. Kámo.
Jeden se to na místo. Buď tady nedávám damage já, anebo tady zombíci žádný damage nedostávají, ale ani jeden z těch případů se mi nelíbí. Jdeme se dát zpátky silencer, protože mám pocit, že ho budeme potřebovat a jdeme dovnitř. Fajn, vezmeme to klasicky ze zhora. Nevím proč, ale prostě tomu věřím nejvíc. Jo, ze zhora je to taková jistotka, že nikdy prostě víte, že nic neuteče a... Ačkoliv mě samozřejmě zajímá jenom to, co je dole, jo, protože se nějak troufám říct, já doufám, že se mi tohle nepropadne pod nohama. No tak jo, asi dobrý den, reloadneme a padáme dolů, protože tohle by jinak trvalo věčnost, pojďme to tady trošku oši rubnout, co vy na to. Tak hele, jeden, druhý jsem řekl, třetí, tak bum, čtvrtý, další hlavenka, wow, kámo, viděl jste reflexy, bum, bitch. A nečum, wow, u vás tady je, tak jo, dobrý, tak tady z toho máme oficiálně Left 4 Dead lidi, tak musíte si už ale jednu stranu rozmyslet, no díky bohu. Ty boj, co se právě stalo, tak dobrý, lavinka, tak tady nikdo jo, tady jsi tady fetoval, jak tady má hromadu těch drog, ne, dej to sem kámo, dej to sem všechno. Mňam, víc drog, sorry, to není úplně vhodný, já vím, sorry, tak vybereme záchod, to zní totiž mnohem korektněji. Dobrý, máme tady tolik zombíků, ale nevím, kde nikdo z nich je, jsou někde v druhé straně části baráku, tak musíme nejdřív vystřílet tuhle jednu, tady pana podnikatele, vypadá to, že jsme toho tady probudili dost, takže si to vezmeme takhle pomaličku. Pomaličku ze zhora, huh? About that. Ať nám sem běhají nahoru do schodu, to je příjemný. No tak, come on! To je všechno, co pro mě máte? Well, evidentně ano. Wow. Dámy a pánové, máme tady pár Madden NFL běžců. Dobrý, jsou dead. Že jako trochu jsem z vás chytil bobky. Oh, Feral, dobrý den. Tak to ne, pane. Na vás máme recept, žádná regenerace feralovská nebude. Tak, skrepneme hunting rifle, tak dáme si čajíček, protože to je přesně to, co potřebujete, když na vás běhá jeden feral za druhým. Přeslyším všude okolo zombíky, ty vole. Wow! To bylo nádherný, jak jsem si jim můj bože, já začínám být nadšený pro věci, pro který bych neměl být nadšený. Přeslyším tolik zombíků, tady musí být podzemí. A taky že je, dámy a pánové. Tak jo, pojďme to tady vymlátit, hele, máme tady prvního zájemce. O explodovanou hlavu. Další, another one. Dobré, to je nádherný, to je satisfying gameplay jak kráva. Fakt jsem vždycky doufal, že se dostanu do této pozice, jo, kde prostě fakt to budu moc střílet tímhle stylem a absolutně moc neřešit. Tak pozor na tohle, pane. Tak, tady to pokračuje někam dál dolů ještě. Mám problém. Dobrý, problém solved. Tak trochu jsem zvědavý lidi, kam to tady bude směřovat, protože je mi jasný. Vidíte, co jsme našli? Já jsem věděl, že tady něco bude, jo, protože jsme blízko té radiační zóny. A jsem popravdě rád, že jsme si u sebe nechali ten hazmat, že jsme ho definitivně nenechali v helikoptéře. Shit! Samozřejmě jsme ho nechali v helikoptéře. Fuck my life, ok. Musíme zpátky do helikoptéry, protože mám takový nebezpečný tušení, že dřív nebo později se tady znova objeví radiační zóna a my budeme potřebovat nějakou obranu proti ní. Tady slyším vrzat dveře lidi. Takovýhle věci, co tady slyším. Jsem neslyšel nikdy za celou dobu, co hraju 7 days. Jsem neslyšel takovýhle zvuk, jo. To je jiný peklo tohle. Dobrý, pojďme se otevřít safe. Co tu máme? Wow, nádhera. 10 z 10 loot, jo. Už tady furt vržou dveře. Jesus! Můžete přestat, prosím. Už vám jdu naproti, jo. Už tady prosím nemlejte do toho baráku. On si to nezaslouží. Tak, co se tady teda děje? Proč tady děláme takovýhle hluk, hoši? Ty tady nepracuješ, OK. Já tady mám smlouvu, já moc dobře vím, co tady děje. Pak tady mlátí had do. Já fakt jako si nejsem tuhle hrou vůbec jistý. Čau zlatíčko moje, hele, udělám s tebou tady nějaký exchange, jo, dostaneš tady plechovky s jídlem a nějaký další bordel, jo, věci prostě, co já nepotřebuju, tak mi je prosím tě na chvilku přeber. A já si s dovolením vezmu tenhle ten hazmat set a vrátím se, tak jo. Zase nejhorší, že já absolutně nevím, odkud jdou ty zvuky, fakt jsem strašně zvědavý, co já tady najdu, protože tohle fakt nezní jako úplně normální podzemí, co nacházíte v barácích, no pojďme se tam podívat, hele, rozsvítíme si tady flashlight a utíkáme do ultimátního podzemí. Jako zombíku tady fakt je hodně, jo, to je zrovna jedna z věcí, o kterou se fakt nebojím. Takže tudy to nikam nevede, tak se pojďme podívat, co jsme našli tady. OK, fakt jako solidní lůteček, jo. Jako hodně solidní. Máme tady spoustu military beden a máme tady... Nice. Hromadu překvápek. To je fakt úžasný, no. Dobrý, hele, já vystřílím vás, holky, s dovolením, ať mě tady pak nepřekvapíte. No a teďka mu takhle, to je ta důležitá věc. Okej, už běží zpátky, můžeme takhle kajtovat. Tadle ta blbka si někam zase prostřílela. Ty vole, tak tohle se mi ale absolutně nelíbí. Jesus, proč jsem začal reloadovat teď? Tak už je tohle není sranda. Žiješ ještě? No žiješ, dobrý. Woo!
OK, to ani nebyly ty zelený, Jesus. Co se tady děje? Co se tady pro boha děje, lidi? Může mi to někdo vysvětlit? Já absolutně nevím, kam zmizely ty zelený, by the way. Oh, OK, máme tady nějaký psíky pro změnu. Fajn, kam to vede tady? Tady je prostě zavalená díra. Jesus, co jsme to našli za místo, lidi? OK, samozřejmě. Samozřejmě se děje tohle. Já bych to tady rád všechno vystřílel, všechen zbytek, protože fakt nemám dobrý pocit z toho, že z tady těch katakomb každou chvilkou může vylíst takovejhle parchant třeba. Ještě tak dobrý pocit, jak mu exploduje ta palice. Tohle je jak lidi Wolfenstein prostě. Vidíte, co se tady pro boha děje? Jo, oni tady asi cestovali nahoru, že? OK. Dobře, no tak asi začneme lootovat. Mě štve, že já nevím, kde je zbytek těch zombíků, co tady slyším, víte co, že jako, chápete mě? Bych čekal, že už se sem prokopou nějakou každou chvíli, ale ne, dobrý, tady máme další drogy, vitamíny, skvělý. Jo, tady nade mnou, tam něco samozřejmě je. A kdyby tady aspoň nebyly ty zvuky těch děcek, to je tak creepy. Dobrý, gunstore box. Oh, Jesus Christ! Tohle nemůžu hrát. Lidi, já si jdu koupit nový varlata a budu zpátky za 5 minut. Uf, já nevím, jestli tohle můžu dál hrát. Je ta potvora vůbec mrtvá? Dobrý, já doufám, že je. Kamo, odkud? Tady člověk, já nemám důvěru v nic už v životě. Jak můžete věřit prostě čemukoliv po tom, co se vám stane tohle? Nevěřím ničemu, jdu to tady zabarikádovat, baby. Tady zabarikádovat, jestli někdo chce přijít, musí se zeptat majitela. Tak. Dobrý, tam opravdu tohle mě tak sere. Dobrý, jdeme vylutit zbytek místečníček, tady jsou medical supplies, hardened čestka, to je ten celá solidní jackpot, working stiff, shotgun messiah, a ještě jedno working stiff, co tu máme? Garden hoe, wow, I got hoes. Já jsem vždycky leknu toho parchanta, když ho tam vidím vzadu. Brokovnice, už nemáme ani místo na to, jak to skrapovat, working stiff box, taky nic, dobrý. Oh, máme tady steroidy, nice. Steroidy se vždycky hodí, že jo? A, už tě vidím, pane, už tě vidím, už tě slyším. Pojďte, můžete s dovolením dál. O, OK, neměl evidentně zájem. Měl takovou radost, že mě viděl, až mu z toho explodovala hlava. Tak a zase zavíráme, jo, protože kámo, potřebuji nějaký alert systém. Tak já tady jdu rozmlátit tu čestku a podíváme se, co je v ní. To mělo být ten nejlepší loot, jo. Tak jo, baby, překvapení. Wow, wow, magazine extender, polymer string. Samozřejmě, klasicky, úplně prostě boží mody tady najdeme. Polymer string je, já to ještě nemám na luku. Já už to tam mám na luku a sakra. Já zapomínám na to, že tuhle tu hru hraju už fakt dlouho, protože jo, polymer string je, no prostě nám to zvětšuje. Vlastně dělá rychlejší šípy a lítají dál, no, takže bohužel to jsme nemohli využít, ale jo, proč ne, je to vzácný loot. Tak a jediný po čem je, hele, máme tady dalšího návštěvníka, jediný po čem já teďko toužím, opra, samozřejmě, já ti pomůžu. Tak, díky. Jediný, po čem já toužím, je zjistit, kde je zbytek těch zombíků, co já tady slyším, protože tady slyším dost intenzivně a nemůžu na to prostě jednoduše přijít. Tak, já si myslím, že to povede odsud. Jako zní to tady minimálně. Tady máme, hele, hidden stash, jo, co tu máme? Wow, OK, tak nemůžu říct, že bych tohle čekal, popravdě. Marksmanka Iron Leg Armor. Wow, 206% efekt resistance? Jak to, jak je to možný, proboha? Slyšel jsem nějaký divný zvuky a fuck. Já jsem tak zdegenerovaný z tohohle. Tato ten hidden stash byl hodně dobrý. Ty ironové bodky, jak je pro boha možný, že mají? Jo, tohle má taky 206 efekt resistance. OK, dobrý. Tak no a pane, já ti jdu teda pomoct, jako přijít na to, kde seš, no. Já mám pocit, že tohle nebude ta cesta, že si bude muset vzít vrtačku, kterou jsem si vzal. Řekni, že jsem si ji vzal, prosím. Ne, já ji nechal v autě. Oh my god. Já nemám lopatu, já jsem před chvilkou jednu měl a já ji skrepnul. Já se fakt nenávidím občas. Myslíte, že to bude tady? Je to ono. Dobrý den. Tak, dobrý, jsem rád, že jsme přišli na spoustu věcí, které nás trápily. Už neslyšíme žádný zvuky, které bychom slyšet neměli. Dobrý, já mám pocit, že úspěch, baby. Tak ještě tady jedna potvora. Jedna potvora, která tady celou dobu dělá hluk. Kamaráde, ty skončíš. Jako fakt odpornou smrti. Já ti to nerad prostě říkám, já ti to nerad spoiluju, jo. Tohle ale nejsou Avengers, ty skončíš fakt špatně. Kámo, já tě umlátím. Hasákem, chápeš to? Chápeš, co se ti stane? Dostaneš, kámo, hasákem po palici a umlátím tě, jak jsem řekl. Nejhorší smrt, co se tady za tím zombíkovi stala. No dobrý, ale máme plný inventář. Tenhle ten barák byl přinejmenším zajímavý. Nejsem si jistý, co přesně to tam mělo být, jestli to nějakým způsobem souvisí s tou radiační zónou. Každopádně bylo to extrémně creepy, zvlášť jak tam ty zombíci běhali do těch chodeb a najednou se vynořili úplně odinut, to bylo fakt příšerný. Já jdu domů, jedu si nějak tak uložit věci a mám pocit, že to bude dneska enough. Je vždycky zajímavý, teda dělám to poprvé. Jsem dneska zjistil, jak to funguje, ale že vy vlastně můžete si dát ten guard mode a takhle se podívat vlastně na celou tu strukturu, kterou jste prošli a zjistit, že jste tam třeba na něco nezapomněli. Je to cheatování, jako o tom žádná, je to fakt jako big time cheatování. Ale plus další zajímavou věcí je to vidět vůbec z tohohle pohledu, jo, že vidíte, jakým způsobem je tohleto jako vyrobený. To je fakt zajímavý.
To je mega, mega věc, jsem rád, že to tady v té hře. No, okej, letíme domů, baby. Musím říct, že je to fakt zvláštní lidi prolítávat se tady tou mapou a koukat na všechny ty místa, ze kterých máte prostě vzpomínky, jo. To je, já nevím, když vás nějaká hra pohltí natolik, že z ní máte vzpomínky úplně takový, že si fakt pamatuje na to, co se tam dělo, jo, jak to ty probíhalo. Mám fakt pocit, že jsem větší no-lifer, než bych měl být. Že, ale jo, tohle je hold můj život. O ne, lidi, to je možná naše poslední přistávání na runway. Dobře, nejspíš není poslední, ale určitě je jedno z posledních, tak. Už jsem se to naučil zaparkovat tak, aniž bych cokoliv rozbil, prostě jednoduše z toho stačí vystoupit dřív. Motorku necháme v letadle, což je věta, kterou jsem popravdě nečekal, že vůbec v životě jako budu mít příležitost říct, ale je to tak. Já se jdu uklidit tady celý svůj jako šatník, všechno, co jsem tady dneska, je, já celou dobu měl garden hope, všechno, co jsem tady dneska nazbíral a jo lidi, já vám děkuju za, že jste se koukali tady tu epizodu a hlavně série, jo, tohle to byla prakticky největší série, jakou jsem na svém kanále měl, nečekal bych, že to stane u sola, jo, já jsem to solo začal tak nějak na truc s tím, že prostě Max neměl čas na točení, takže jsem si řekl, že OK, hele, tak prostě to natočím sám, protože tu hru mám fakt rád a evidentně to, že jí mám rád, jste poznali, vycítili a bylo to takhle i vás, takže za to jsem moc rád. Samozřejmě je nutno poděkovat i editorovi Hejovi, jo, který se probírá po každý 2-3 hodinama záznamů a jenom aby vytvořil 20-minutový video, takže velký díky jemu patří a jo lidi, to bude všechno pro tohleto epizodu. Mějte se krásně, dejte ten palec hore, jinak vás uškrtím. Zatím, čau.